Dobrý den. Dobrý den, odpoledne. My vás vítáme na přednášce, která se koná v rámci festivalu Infektury. Mé jméno je Michal Babic, tohle je Jitka Rysová a my jsme z občanského sdružení a architektura. Já bych jen krátce na začátek chtěl říct, že jsme velmi rádi, že se něco takového ve země děje, uskutečňuje, ono tomu tady moc často nebývá a o to víc jsme rádi, že nás pořadatelé oslovili s tím, jestli nechceme přispět k tomu počinu. My jsme řekli, že ano, Jitka má na webu krásnou fotku a pak je tam ještě jedna fotka a ta fotka patří tady panu inženýrovi Petru Šitečkovi, kterého jsme pozvali jako člověka, který s architektem Lukášem Sonleitnerem nějakým způsobem je spoluautorem koncepce přestavby 14-15, to, co tady všichni vidíme. A nad to je autorem expozice tamhle patře. A on vám to asi vysvětlí, protože já ještě teď teďka předám slovo Jitce Rysové, která má pro vás taky takovou novinku. Dobrý večer. Tento večer Petr Šitečka pohovoří o těchto dvou budovách, o jejich rekonstrukci, o jejich přínosu a přístupu architektů. Já bych vás chtěla pozvat na zítřejší den, který v rámci Dne architektury trochu naváže na tady tuhletu přednášku a rozšíří vlastně pozornost od těchto dvou budov na celý areál nebo na vybrané budovy v rámci areálu, protože je jich tady spravených víc, architektonické přístupy jsou různé, náplň těch budov je různá a tak to bychom s Michalem zítra o půl třetí máme se na 21. budově, tak vás tam všechny zveme a vlastně tak nějak navážeme na to, co tady bude dneska řešeno a rozšíříme vlastně to. Takže tam vás já srdečně zvu a myslím, že můžeme předat slovo Petru Šitečkovi. Děkuji organizátorům za pozvání. Mně se líbí ty zvuky, protože mluvit po Vladimírově performance chtělo, že nějaký rytmus tomu dát, ale nejsem tak vybaven úplně na to. Tak se pokusím nasát to, co se děje kolem sebe. Když jsem sem, já teda Vladimíra velmi obdivuju, musím říct, prostě, protože on dělá i věci, které se týkají architektury, což asi řada z vás ví, obdivuje Karla Pragera a podobně, takže mám moderní architektuře blízko, takže lepšího předskokana jsem si vlastně nemohl vůbec vybrat. A spíš se mi teda zdá, že měl být asi naopak. No, tak já jsem si po cestě sem psal, že jsem měl dlouhou cestu, jsem měl z jedné stavby, která je ve východních Čechách, něco stavíme, tak jsem měl asi 300 km a tak jsem poslouchal rádio po cestě a tam na Vltavě byla taková upoutávka tady na ten dnešní program a oni tam říkali, že ve Zlíně proběhne festival No Factory. A tak mě to zaujalo, protože jsem si říkal, že vlastně to je, kdyby vystihli podstatu věci, protože už to várna není, a jsme tady v té části, že to je No Factory, a my tomu říkáme Infektory, tak romanticky. Tak to byla jedna věc, která mě zaujala. A jinak vlastně si myslím, že o těch budovách, když budu mluvit, nebo tak můj první pocit ze Zlína, že nejsem Zlíňan, podotýkám. Přijel jsem se poprvé asi před 20 lety, myslím poprvé jako dospělý člověk, tak jsem to jako dítě jsem znal paru mrelí, ale když jsem viděl ty domy, už spustlý, že jo, už to bylo takový, jako všecko to tady, všecko takový, ten konec toho socialismu a 90. let, tak jsem si říkal, sledoval jsem, co se s těma domama děje.
jak se tak podivně tady snaží architekti nebo projektanti místní s něma vést jakýsi boj. Vlastně snažili se ty budovy různě přeplášťovat a bourat. Tak jsem si říkal, že je to škoda, že je blbý, že nevyužívají jako té energie toho soupeře ve svůj prospěch, že to je třeba některý v těch bojových umění. No a od té doby někdy, nevím, jestli by to nebylo. Je to lepší s mikrofonem. Je to hrozně rozčilé. Takže jsem si říkal, že by architekti měli umět takovýchhle měst využít prostě tu energii, která už v té hmotě je. A začalo mě to natolik zajímat, že jsme se s Línem začali s kolegy zabývat a vznikly první teda příležitosti, z nich asi nejznámější je obnova mrakodrapu, kde samozřejmě jsme se tak jako vklínili do už rozběhnutého vlaku a do takového širšího týmu a začali jsme tam prosazovat některé věci, které postupně se podařilo. To znamená třeba to, že se ty budovy nezateplují zvenku, ale zevnitř a podobně a restaurují se některé prvky a všechno se to jako trošku vnímá jinak. Takže to je takový jenom krátký úvod. A když už se mluvilo o 21, tak to vlastně bylo, se otevírala v době, kdy tady hejtmanoval pan Libor Lukáš. A my jsme tehdy spolu vedli takový dialog postupný o tom, jak by se dál tady mohly ty krajské instituce rozvíjet a z toho vlastně postupně za těch asi 8 let vznikla tahleta realizace. Ta moje role se ale měnila v čase, takže já budu několika fází vám to představím a taky okomentuju tu svoji roli, která nebyla úplně stejná. Můžu poprosit ten další obrázek? Už je to s muzikou, takže toto je ten předchozí. Tak, noční. Toto je taková zajímavá věc, vy to asi znáte, pokud jste ze Zlína. Paťa se zabil v roce 32, tak mu postavili památník skleněný s letadlem, ve kterém se zabil a kolem toho památníku na tom horizontu města vznikly takové dvě první, dá se říct, etablované kulturní instituce zlínské, jmenovaly se studijní ústavy a byly zajímavé tím, že v té době nic takového neexistovalo v České republice, nebo nemělo to obdobu, protože ten koncept byl vlastně koncept lidové univerzity, něčeho, kde prostě člověk může přijít a v jakémkoliv oboru lidské činnosti se nějakým způsobem něco dozvědět. Byly tam různé exponáty, byly tam výstavy, byly tam umělecká díla, působila při těch ústavech škola umění, takže to bylo takové první zmotnění něčeho takového, co tady vidíme dneska. Bohužel ty studijní ústavy po válce zanikly, podotýkám, je to dílo Františka Liděje Gaury, myslím si jeho nejlepší dílo, protože to vytvořila jakýsi horizont, já tomu říkám akropole. Myslím si, že vůbec nenadneseně, protože když si představíme, že tam na kopci je lesní hřbitov, tak to má takové další pokračování v té nekropoli. Ale co chci říct, že tyto instituce zanikly po válce bohužel a do těch budov se nastěhovaly různé další instituce. A ty dnešní krajská knihovna, galerie a muzeum postupně se dá říct, že na různých místech města se rozvíjely závisle na sobě. Můžeme další obrázek. Tady vidíme tu situaci ve dne, akropole úplně na levé straně a vpravo vidíme továrnu, kde zrovna dostavují budovu číslo 14, ta budova číslo 15 už stojí a nad nimi se tyčí 21. My jsme dlouho vedli debatu při přípravě tady té investice o tom, jak vlastně by měl kraj ty 3 kulturní instituce umístit v tom městě a tak dále. Zkoušeli jsme si představit, že by se obnovila právě Zlínská akropole, tak jsme zjistili, že je to složité, že ani ty instituce samotné tam vlastně nechtějí, protože je to na kopci a chtěli být někde v centru mění. A hledali se různá místa, mimo jiné i v centru, v parku, vedle zámku a podobně. A nakonec tedy zvítězila myšlenka, která byla tak jako pořád pozadí, protože majetkové vztahy chování byly složitě komplikované, že by to měla být taky 18. a 15. budova. Kraji se podařilo spolu se státem a městem vlastně restrukturalizovat ty majetkové vztahy, tedy koupit do majetku kraje. Takže došlo
tím přesunem vlastně pomyslně z té Akropole po nějakých 50 letech do té továrny, která mezi tím přestala být továrnou, tak došlo takovému zajímavému přepolování města, které mě připadá symbolické, protože to srdce toho města byla ta továrna původně, ale v chvíli, kdy její podstatná část už nefunguje, nebo její ta východní část, kde jsme nefunguje, tak je zajímavé se umístit právě takovéhle instituce. Takže tolik k tomu, proč to je tady. Můžeme dál. Tady je taková zajímavá mapa, já teď promluvím trošku o tom, jak ty budovy vznikly. Tady vidíte, jak výrazným činitelem urbanistickým může být válka. Je to mapa bombardování nebo dopadlých bomb na zlínský tovární areál a na čtvrt Letnou. A vidíte tam, že ten zásah byl samozřejmě cílený spojenci na průmysl, že jo, třeba zdecimovat Hitlerovy satelity tak, aby ten průmysl ohromili, takže skutečně se relativně dobře trefili do těch budov. Naštěstí minuli ty nejzajímavější, minuli na papírku, ale budovy 14-15 byly velmi poškozeny. Jak vypadá, vidíte na tom hlavním obrázku, ta provizorně zastřešená budova je původní budova 14, vedle ní už dostaví budovu 15 a ten obrázek dole je ze slavnostního otevření budovy 15 v roce 47. Tehdy ta situace tady byla poměrně složitá, protože moci se tady dostali po válce velmi zajímavé živly, kde se prolínali konfidenti gestapa a komunisté. Mnohdy to byly ty též osoby a jeden z nich také tu budovu otvíral. Pan Holý, který tady vlastně vládl té fabrice těsně po válce. A já ho tam nemám vyfoceného, ale řečil tam na nějaké tribuně. Zajímavé je, když jsem si tu fotku zvětšil, tak jsem zjistil, že oni to otvírali v takovém stavu, že se tam pohalovaly různé kanalizační roury a bylo to ještě nebyly natřený okna a tak dále, takže ta doba byla asi typická a prostě ta rychlá obnova té továrny byla prostě nutná. Naštěstí v té podivné době tu fungoval již Panak Boženílek, autor těch budov, který v sobě spojoval jakousi baťovskou tradici v tom stavění a zároveň komunistické nadšení. Jdeme dál. Tady ho vidíme na levé fotografii se svým kolegou a přítelem Jiřím Šturzou. Na pravé fotografii potom na kartě z kartotéky firmy Baťa. Jelenská kartotéka, čtvrtí architekti, kteří tady působili jako zaměstnanci, tak měli takovou dílenskou kartičku a tam o nich bylo všechno napsáno. Tam je napsáno, kde čím jsou jeho rodiče, z jakých je poměrů a tak dále, kdo z učitelské rodiny. A tento pan Artek Boženílek jsem velmi mlád, v roce 1937 nechal zaměstnat studně Baťa. Předtím spřádal právě s tím kolegou Šturzou a ještě s dalším kolegou Karlem Janou takové sny, velice sovětské, velice poplatné té sovětské avantgardě a tomu komunistickému nadšení. V Praze, kdy přemýšlel o koldomech, o kolektivních domech, o pásmových městech, byl velmi silně indoktrinován tou komunistickou vizí. Bylo to trošku tím, že tehdy byla doba krize a ti architekti mladí prostě neměli práci. A tak měli takové zvláštní nápady. Nicméně on byl samozřejmě velice nadaný a nějaké chvíli se to v něm asi zlomilo, to znamená rozhodl se, že z toho pražského intelektuálního prostředí, které ovládal Karel Tajge, přejde do Zlína a nechá se zaměstnat u firmy Baťa. A najednou se dostal do situace, kdy mohl ty svoje sny do značné míry realizovat. Baťa stavěl mimo jiné celá města po celém světě, že ho vyvážel vlastně urbanismus a Boženílek dovedl velmi rychle se zorientovat, dovedl tyto věci si rozvíjet pro firmu Baťa. No nicméně přišel ten rok 1945, rok po osvobození, jeho nadřízený Vladimír Karfík se nepohodl s novým vedením Baťových závodů a odchází do Bratislavy. Gaborová kariéra postupně končí, v roce 1949 odchází do Brna, je víceméně uklizen na výzkumný ústav vývoje architektury. No a Jiří Boženílek tady zaujímá jejich místo a staví tyto budovy. Kromě toho přemýšlí o celém generálu obnovy továrny. Tyto budovy jsou vlastně vyvinuty jako modelový
modelové výrobní budovy pro celou továrnu. Postaveny byly 3, ještě jedna je tady kousek dál, 44. A zároveň přemýšlí o celé aglomeraci, navazuje trošku na Corbusierovy představy zlínské aglomerace. Dál. Já ještě doplním, že Jiří Koženílek potom ta jeho kariéra strmě pokračovala dál. Tady samozřejmě nakonec nezůstal tak dlouho, protože byl povolán do nejvyšších státních funkcí, kdy ten zlínský model, který se stavěla a projektovalo, měl vlastně přenést na celý znárodněný stavitelství. Takže on byl sice jenom několik let, ale byl šéfem stavoprojektu, což byla pravděpodobně největší projekční organizace na světě. Protože velmi rychle do ní byly včleněny všechny projekční složky, které vůbec v zemi byly. Podobně pak byla stavební výroba včleněna do takového podobného molochu, který vedl právě jeden z jeho levicových kolegů z 30. let Karalianů. Protože ale v 50. letech nastoupila Sonela, tak Koženílek potom tu pozici musel opustit a ale kariéra byla i nadále zajímavá, byl mimo jiné prvním hlavním architektem města Prahy v 60. letech. Po roce 68 ale musel ze všech funkcí odejít a víceméně se věnovali publikační činnosti. Tak, já jsem tady zařadil fotku z roku 2009. V tomto stavu budovy vypadaly, když tedy padlo definitivně rozhodnutí, že je kraj odkoupí a že do nich budou přemístěny kulturní instituce. Vidíte, že ta podoba vlastně byla taková, jak dneska vypadají ty další budovy a dá se říct, že pro ty domy to byla vlastně záchrana, protože pokud by se nenašel tento program, tak velmi těžko by hledat využití. Domnívám se, aspoň já osobně, že je docela škoda, že ty další budovy se budou pobrat, nevím, jestli to víte, ale skutečně budova 23, 24, 25, 26, celá ta řada tady má být odstraněna a já pořád jako se s tím nějak nemůžu srovnat, protože si myslím, že by to šlo využít i na ty aktivity, které tam mají aspoň část. No. Takže jsme v roce 2009 a ta moje role se trošku změnila, protože my, tak jak jsme napřed ten ideový záměr koncipovali s krajem, tak potom jsme se museli rozhodnout, jak vlastně vybírat projektanta. Rozhodli jsme se, nebo já jsem velmi propagoval to, aby se vybíral architektonickou soutěží a podotýkám, že v tom roce 2008 proběhla soutěž na Národní knihovnu, kterou nevyhrál Kaplický a tehdy, když jste někde řekli architektonická soutěž, tak všichni si klepali na hlavu, říkali, no to už jako si děláte legraci. A tady naštěstí představitelé kraje byli docela odvážní a říkali, no tak když nám tu soutěž organizujete, tak proč ne? Může být soutěž. No tak já jsem samozřejmě říkal, jo, to umíme, to je jednoduché. Se prostě napíšou ty podmínky a udělá se ta porota. Že jsme takovou věc dělali poprvé, jsem si nechal radši pro sebe. Nicméně soutěž se nakonec odehrála a byla to vlastně po té Národní knihovně největší taková soutěž a dá se říct, že od té doby se přece jenom ta kultura těch soutěží architektonických zase vrací, protože je to jedna z mála možností, jak vybrat toho architekta podle kvality a ne podle nejnižší ceny. My jsme navíc už v té době v rámci té přípravy měli jaksi rozběhnutý jaký dialog s těmi institucemi, ať už šlo o muzeum nebo o galerii. A tušili jsme, že jejich nová existence, spoluexistence prostě v jedné budově bude vyžadovat velmi dobře si prodiskutovat, jak budou uspořádány stále expozice a jak budou veliké a jak budou vůbec, co bude vystavovat galerie, co bude vystavovat muzeum a tak dále, protože ten veterský fenomén je široký. Takže jsme se rozhodli, že se spíš budeme věnovat už tomuto detailnímu rozvrhu těch expozic a na tu vlastní stavební část se tedy vypsala ta soutěž. Vyhráli, a to už můžeme pokročit o další obrázek, vyhráli první cenu architekti HDNS Production, tým vedený Jurajem Sonnleitnerem, který
nás ten výsledek sklidnil a zároveň trošku nás budil takové otázky, protože odborná porota, a myslím si, že to byla škola porota, zase velmi pan profesor Masák, pan profesor Přikryl z Prahy, Tonda Novák z Brna, byla tam Regina Loukotová, která vede v Praze první soukromou školu architektury a další architekti. Snažili jsme se, aby tam byly architekti různých věkových kategorií, aby tam byly jak dámy, tak pánové a různých taky názorů. A ta porota vybrala takové minimalistické řešení, které můžete teď porovnat s tou realitou. Ještě tam chybí napnout ta diodová projekční plocha, ale bude to v nejbližších měsících ještě následovat. A ti architekti, kteří vyhráli, řekli, my chceme ty budovy vlastně zachovat takové, jak jsou, ukázat jejich krásu a tu nutnou dostavbu, protože celou dobu jsme věděli, že ty budovy nepojmou celý ten stavební program a že zejména sklad knih, úložiště knihovny je staticky taková zátěž, že pravděpodobně budeme sedět mezi těma budovama, že ty budovy by neunesly. Tak to oni to umístili pod takové betonové platformy. Pod tím ještě opatrnější potom parkování. Takže tento jednoduchý koncept vlastně vítězil a vzniklo tohleto náměstí. Já se přiznám, že jsem trošku pochyboval, jestli opravdu tohle je to pravé a postupně, až opravdu postupem času jsem pochopil tu sílu toho řešení a musím zpětně smeknout před tou nezávislostí té poroty, protože samozřejmě v té porotě se potkali jak závislí členové, představitelé kraje, vypisovatele těch institucí, tak v převaze podle zákona musí být v převaze právě ti nezávislí. Ti závislí samozřejmě museli trošičku se na to zvyknout. Podotýkám, že řada těch soutěžících mezi ty objekty umístěvala nějakou hmotu. Můžeme pokročit dále. Já jsem zařadil ještě ten návrh, který skončil na druhém místě pro zajímavost, protože je pozoruhodný tím, že architekti Škarda Poláček, kteří tvoří ten ateliér K2, který dostal druhou cenu, tak vlastně tam tvořili taky velmi hravý baldachínek, který má nahoře ještě zahradu a snažili se vlastně vytvořit takovou úplně novou formu, jak tvarovou, tak běmovou v tom prostředí. Sklad knih, jak vidíte, dali do takové věže a mají tam takovou podobnou platformu, ale ne knihy. Takže to je jeden z takových z těch nejlepších návrhů, který ale jde jinou cestou. Ještě jsem zařadil jeden, který dostal třetí cenu. To byla poměrně fragmentovaná figurace v té soutěži, kdy mezi ty domy někdo vložil ještě další dům, nějak strukturovaný. Toto je práce architekta Lacka a Titlbacha, kteří dostali třetí cenu, ale tam jsme měli trošku pochybnosti o tom, jestli ten objem už není příliš nadbytečný. Tak, můžeme pokročit dál. Kraj se rozhodl realizovat vítězný návrh a začala tedy projekční práce. Naše role pokračovala, protože jsme měli jakousi vzájemný pocit, že by ta kontinuita toho názoru, který byl úplně na začátku, navázat na ty stejné ústavy, že by ta kontinuita měla být zachována, takže jsme tam fungovali v roli jakýchsi oponentů a konzultantů. A jednou z velmi složitých otázek se ukázala statika. My jsme věděli na začátku, že ty budovy jsou statické to špatně, ale jak moc na tom jsou špatně, se ukázalo, když se začalo stavět, prohloubili se průzkumy. Celý ten skelet, jak vidíte dobře na těch fotografiích, se musel vlastně obetonovat, protože sloupy, které naštěstí zůstaly kulaté, které dneska vidíte, tak jsou vlastně 10 cm po obvodě větší než ty původní. Některé části se museli strhnout, je ta vytahová věž a celý ten dům je zateplovat, ty domy jsou zateplené zevnitř, to vidíte na tom spodním obrázku, takže všechna ta okna a podobně mohla zůstat venku původní a zevnitř jako by další pláž. Můžeme dál. Tady je hezky vidět, jak ta dvojčata, jak pracovně přezdíváme, jak vlastně v tom městě fungují. Já jsem schválně zařadil obrázek, kde jsou vidět ty budovy 24 a 25. Protože vlastně podobně vypadaly tyhle dvě a myslím si, že práce Františka Lidie Gaury, pokud se toto odstraní, tak v té fabrice prostě přestane být vidět. Přitom to je to podstatné. To byl ten zrod z toho modulu, to byl ten Gaura v těch 20. letech. Pojďme dál. Když jsem vlastně poprvé
jsme se viděli na té platformě, možná některým z vás před týdnem se otvírala celé to centrum, tak jsem si uvědomil sílu toho prostoru a napadlo mě, že poslední takový prostor, který tady byl, byla terasa na 21, což byla vlastně podobná věc. Bohužel dneska je tam tedy ten zasedací sál s tou kavárnou. Já říkám bohužel, protože to byla jediná věc, kterou jsem se úplně vnitřně jako nesjednotil. Já jsem doufal, že se tam prostě obnoví ta čistá plocha. Nicméně z různých důvodů tam musel to částečně to být zastavěn. Ale vidíte, že ten až téměř takový antikizující prostor té minimalistické plochy je tam přítomen vlastně v nové podobě. Tak pojďme dál. My jsme zároveň chtěli po těch projektantech, aby zachovali určité stopy té fabrické minulosti. A jednou z takových zajímavých stop jsou ty lanovky. Já jsem schválně zařadil obrázek, který ukazuje ty lanovky ještě v činnosti, aby jsme si dovedli představit, jak velké věci se tam přepravovaly. A lanovka, která propoje 14. a 15. budovu, je poslední v celé fabrice. Takže jsme velmi stáli o to, aby tam ty přepravníky prostě a ty lanovky zůstaly, což se nakonec podařilo. A myslím si, že nebudou ani konkurovat snad těm tradičním plochám. Zatím se mi zdá, že to tomu dává takovou pěknou siluetu. Dalším takovým prvkem paměťovým, řekněme, jsou kovové dlažby, které jsme pozbírali z obou těch domů při té rekonstrukci a jsou soustředěny teď do některých míst ve 14. budově, do těch výstavních prostor. Je to zajímavé, ty dlažby vlastně používali v těch místech, kde se pojížděly nějakými těmi mechanismy a byla ta zátěž na tu podlahu extrémní, že to ocelovitinový materiál a byl tedy nějakou vrchově upraven, aby nerezavil a obložil to některým prostě. Tady aspoň dva obrázky z knihovny. Říkal jsem si, že by vás mohlo zajímat, jak to vypadá v tom úložišti knih, to je ten obrázek vpravo. Je to opravdu plné archiválií pod tou platformou a je to takový vlastně chráněný sarkofág vědění. Naproti tomu ty čítárny a volné výběry jsou pojaty samozřejmě velmi otevřené, světlé a architekt von Leitner a jeho kolegové se rozhodli, že přiznají všechny ty konstrukční prvky, takže veškeré rozvody jsou tím pádem viditelné, což se rezonuje s tím industriálním budovami. Můžeme dál. A v tom poslední části toho povídání bych chtěl přejít teda ke stálým expozicím Muzea galerie, což byla poslední tedy část té naší role, která, jak jsem říkal, se pořád proměňovala. Tím, že se ta soutěž, kterou jsme připravovali, dotýkala interiéru, tak jsme mohli potom projekčně vlastně tyhle ty věci dotáhnout a vložit je do těch hotových budov. Ty hlavní stále expozice jsou dvě, pak je tam ještě jedna taková menší expozice věnovaná Františku Bartošovi, ale bohužel nemám pěkné obrázky z toho, takže ta momentálně to vám neukážu, ale ty hlavní dvě expozice tvořící druhé a třetí podlaží v největší budově jsou tady před námi. Vždycky je to celý prostor etáže, což jsme si dali jako podmínku, protože jsme chtěli, aby opravdu každá ta instituce měla jedno to patro výstavní. A jsou pojaty kontrastně. Galerijní expozice je vpravo, je celá bílá, aby vynikla ta umělecká díla. Je to dáno také světlem, potřebovali jsme tam mít odražené, rozptýlené světlo, všude stejné, aby čitelnost těch uměleckých děl byla ideální, čili je tam 300 luxů všude, ale je to modulovatelné podle denního světla, takže se dá skrývat vždycky ta zóna, že třeba je z denního světla. Naopak v muzeu je to složité, protože obsahuje obsáhlou sbírku obuvy a ty historické boty prostě mohou být vystaveny trvalé pouze ve 40 lousech, což je víceméně tma. Takže tam jsme museli naopak volit barvy tmavé a navíc ta expozice je složená vlastně z několika expozic, je tam expozice cestovatelství, amačovská, filmová a zjistili jsme, že nám to patro vlastně na to nestačí, takže jsme ty expozice museli tak provázat dohromady ty témata, aby to vůbec se tam dalo dát. Podotýkám, že jsme si vytkli jako takový důležitý cíl, že chceme přiznat ten 80-metrový baťovský prostor v celku v obou těch expozicích, aby tam nebyly žádné prostě předvědy nebo kabinety. Byť v muzeu trošičku jsme to museli ty filmové věci udělat. Jdeme dál.
Tak tady vidíme první z nich, je to ta expozice galerijní. Tam jsme vytvořili takový vlastně prostor amfilárový, který vychází z renesančních obrazáren, ale zkombinovali jsme ho právě s tím moderním šachovnicovým řešením toho otevřeného prostoru. Takže člověk, když prochází tou hlavní osou, tak vnímá tu amfiládu a zároveň může diagonálně se pohybovat v takových polouzavřených kabinetech, což nakonec kurátoři velmi rádi přijali, protože jim to umožňuje takové velmi různé čtení těch souvislostí u výtvarného umění, je to asi žádoucí. Jinak vidíte, že je to velmi minimalistické, my jsme ty hlavní panely zavěsili na ty nosné sloupky, aby dostali takový vzduch, aby prostě takhle editovali v tom prostoru. Můžeme dál. A zařadil jsem taky obrázek takového pracovního modelu, ve kterém jsme si ověřovali vůbec, jak s tím prostorem zacházet. A potom ve výsledku ten model z okolností se stal modelem orientačním. Když vejdete do expozice, tak je teď přepracovaný do podoby takového orientačního schématu celé expozice. Ta levá fotka ukazuje vstupní část věnovanou architektuře, která nás potom vede do té baťovského umění a designu, nebo potom opravdu do takové soudobější prezentace umění. Můžeme dál. No, expozice, do které jsme se zapotili mimořádně, bych řekl, asi zatím nejvíc, protože expozici jsme dělali řadu, tak byla ta baťovská nebo ta muzejní. Nevím, jestli s někdo z vás někdy se s tím setkal, ale muzea jsou obecně takové instituce, které prostě hromadí věci a chtějí ty věci ukazovat pokud možno v maximální množství, což samozřejmě vede k tomu, že architekt, který konec svůj návštěvník, který ty věci má potom vnímat a který je má uspořádat v tom prostoru, je nešťastný, protože musí na malé ploše odehrát spoustu věmu a nedělá se to lehko. My jsme přijali tu myšlenku, že muzeum chtělo vystavit v podstatě velkou nebo podstatnou část té sbírky obuvy, je to přes 600 kusů. A museli jsme tedy vytvořit takový jaksi přístupný depozitář, který vidíte v té levé části, speciální vitriny, které jsme vyvíjeli formou prototypů, v podstatě jako technické unikáty. A tam tedy je soustředěna celá ta historická a exotická sbírka. Ale abychom udrželi tu linku toho jakéhosi hlavního tématu, který zhodli jsme si, že to bude téma růstu, toho baťovského růstu, ať už produkce nebo růstu individua, který u Bati mělo možnost se rozvíjet všestranně, tak to je ta hlavní osa, jste vložili takovou časovou osu, jak ten podnik rostl, ta intarzie v té podlaze. A do tohoto jsme vložili vlastně baťovskou produkci obuvnickou do takových válcových vitrin a ona potom pokračuje těmi letadly a dalšími produkty, protože firma Baťa rozšiřovala tu produkci do dalších oblastí. Takže ta proudová vitrina, jak my říkáme, má asi 12 metrů a jsou tam soustředěny sbírky, jak teda z muzea Zlínského, tak z Toronta, protože řada těch produktů vlastně poválečných tady dostupná ani nebyla těch vzorků. No, s tím světlem jsme se snažili vypořádat různě, nakonec jsme použili takové textilní banery, na které jsme mohli natisknout ty informační záležitosti, mapy a texty, abychom odslonili část, která můžeme přejít dál, kterou vidíte na té levé fotce, což je výrobní linka Baťa, kterou proslulí tím, že vlastně ty boty vyráběl formou pásové výroby a muzeum léta snilo o tom, že ty stroje, které postupně sbírali a zhromažďovali v nějaké depozitáři na ploštině, že je někdy vystaví. Takže tady k tomu konečně došlo a podařilo se sehnat jeden ten funkční konvejer, ten pás vlastně. A řada těch věcí je dneska ve funkčním stavu, takže se můžou předvádět i návštěvníkům nějakých speciálních pravidlách v chodu stroje. Tady vidíte vpravo, jak to vypadalo, když nám teda ta budova fungovala opravdu naplno v té výrobě, to vlastně teda nebylo nic jaksi jednoduchého, bych řekl to. Aspoň co mám od svých známých reference, tak to teda bylo tvrdý, tam chodit do práce. Jdeme dál. No a na závěr jsem zařadil takový obrázek
ta expozice vlastně tím, že má hlavní dvě části, tu beťovskou uspořádanou a potom tu cestovatelskou, kde naopak už jsme úplně v jiné době, Zigmund, že jo, kteří už se pohybovali v jiných souvislostech, tak tu jsme pojali jako takový labirint. A tahle fotka Libora Stavěníka se dobře vyjadřuje ten labirintový charakter toho. Já myslím nejlepší, že se tam pak budete podívat, jak se teď otevřené, protože nemá smysl, abych tady pár metrů těch expozic, promítám spousty těch samých expozic, takže spíš byl takový komentář hlavně k tomu. Zajímavé bylo, když tady byl pak Emil přikryl na tom otevření galerie, tak si tak jako neplal, že to připadá jako Abu Dhabi, tady ta expozice. Nevím přesně, co tím myslel, ale asi to nebude nic lichotivého. Tady ještě mám nakonec dva obrázky, můžeme pokročit dál. Tak, nebo ještě jenom drobnost, ještě zpátky. Ještě jsem zapomněl říct, tady taková drobnost, ale tam jsou původní vyústky vzduchotechniky, to jsou anemostaty, které vlastně jsou jenom v tom jednom patře, který jsme tady pozbírali z těch baráků, všude jsou, jak vidíte, tady ty nový. A zase zdáli do toho muzea Škaredy, tak jsme prosledili, že se v té expozici vlastně ta vzduchotechnika doplňá se tyhle ty krásné tvary, ale muselo se to teda složitě zkoušet, nějaké zkušeně, jestli to fouká, tak jak máte. Alegrační epizoda, že i taková věc, jako je anemostat, který evidentně fouká, tak se muselo prokázat, jak fouká anemostat. Tak můžeme to vrátit tam. Na závěr jsem nechal památník Tomáše Bati, to je takový moje oblíbený téma, protože vlastně to, co jsme tady udělali za těch několik let, je pro mě jakýmsi předpokladem toho, aby se tento objekt krásný vrátil do té krystalické podoby a už přes 10 let se o to snažím a přemlouvám někoho, aby skutečně se tady použila úplně jiná metoda obnovy, aby se to očistilo do té skleníkové podoby a hlavně, aby se z toho nedělalo klasické muzeum, protože byť za Kahory tam nějaké ty exponáty byly, tak ale to tak úplně asi Kahura nechtěl, protože on tou stavbou chtěl vyjádřit Baťu, vyjádřit těma 3 materiálama, betonem, ocelí a sklem, tu jeho povahu prostě optimistickou, jasnou, přímou a umístil tam to letadlo, který bohužel dneska nemáme, který se tam zase vrátí. Takže poslední obrázek ještě poprosím. Takže já doufám, že se brzy potkáme v tom, řekněme, sakrálním prostoru. Právě protože expozice už máme tady a nemusíme dělat na tom kopci, tak že by zrovna tento objekt si zasloužil takovou opravdu tu rizí podobu a úplně očištěného, surového, studeného skleníku, protože to původně nebylo vytápěné, tam nebylo vlastně nic, to bylo skutečně skleník. Já vám děkuji za pozornost a možná by bylo, kdybyste měli dotazy, tak byste mě potěšili, pokud se vám budou spát. Dobrý podvečer. Když jste mluvil o různých rolích, které se hrál během vývoje do 14-15, mě by zajímalo, jak vidíte svou roli do budoucna mezi nimi. Skvělá. No, já bych hrozně rád prostě se dočkal tady toho, jo. Prostě to bych se rád dočkal a tam ta role je taková složitá, protože my jsme už v roce 2001 s kolegy na to udělali průzkumy na ten objekt, stavební historický průzkum, prostě zajímalo nás to, rozbory těch proporcí a tak dále. Pak jsme na to dělali studii, potom jsme svolali takovou spolu s městem, teda to bych si neměl přivlastňovat, ale s městem a s nadací Tomáše Bati jsme tady v roce 2006 uspořádali konferenci na téma, jak by ten památník vlastně měl být, protože jsme se necítili s tím razantním postojem úplně silní komplecí. Samozřejmě, že se bojí, jak by veřejnost přijala takovouhle surovost. A vlastně nevyužijí to představu. Protože pro spoustu lidí to, že se někde netopí a není to, to se využívá dá k různým věcem, ale jsme vlastně chtěli, aby ta jednoduchost té stavby byla to hlavní. A pak to využití, že by se přizpůsobovalo třeba krátkodobý akce tam můžou být, nebo projekční věci a tak, ale nechtěl jsem, aby se to zaplnilo věcmi. Takže ku podivu ta konference tehdy, kde se sešli architekti Lábus, Přikryl, Jiříčna a Karel Cater, tam byl ředitel Národního technického muzea,
Vlastně tyto omazané hlavy nám dali za pravdu a řekli, ano, to je jediný možný směr, jak s tím zacházet. Takže od té doby zase už uplynulo několik let, se tam aktualizovali tu studii a teď se čeká asi nejspíš na finance, protože to je samozřejmě taková věc, to patří městu, nikoli teda rodině Baťově a tam prostě ta finanční situace není. Ale já bych chtěl dokonce, aby se to dělalo i ledině, protože si myslím, že ta síla toho je v tom, to nepotřebuje žádný zázemí, my se na to zázemí umístit úplně jinam. Je to jedno z těch vedlejších objektů, jako šatnu a záchod a pokladní, prostě aby to bylo skutečně jako čistá architektura. Tak to mám takový sen, že to je možná se bude hledám pro to různé spojence. Děkuji za ten dotaz. Jinak si myslím, že my máme dost práce jinde, že tím Brna, tak to byla taková zvláštní příležitost prostě tady jako promluvit do té továrny a jenom pro zajímavost to začalo vlastně takovým sporem. Já jsem ze začátku vlastně se nějak naštval a kritizoval jsem to, jak je rozběhnutá 21, protože tam to byla ten kraj se teprve ustavoval a ten barák ještě nebyl třeba úplně majetkově tohle a byl dost ukažený různýma změnama. Takže takovým trošku gerilovým způsobem jsem do toho jako neznalý souvislosti vstupoval a tehdy tady byl pan Novák, hlavní architekt Pavel Novák, úžasný chlap a ten vytvořil vlastně nějakou možnost, abychom se tam začali bavit jako vážně o těch. Já bych se chtěl zeptat tady na ty expozice, co tady je vaše práce, vašeho studia. A mě, jak jste sám podotkl, taky mi přišlo trochu, že už tam toho je trochu moc v té muzejní expozici, že kdyby se tam to rozdělilo na polovinu, tak by tam toho bylo ještě pořád hodně. Myslíte, že se s tím bude dát do budoucna něco udělat, nebo už to nepodat? Třeba ta část toho filmu by si podle mě sloužila úplně jiné zpracování, mnohem velkolistější promítací plochy a tyhle věci. Vzduší, ale to nechci moc hánět, protože člověk by si měl zatím, co udělá jako stát. U těch expozic je to vždycky fakt těžký boj. No to není ani boj, no, je to takový, prostě máte ty kurátory a máte architekta. Já už jsem někde i veřejně říkal, že si myslím, že to nestačí. Že by tam měl být spíš nějaký dramaturg ty věci. Takže architekt by měl hrát svoji roli a ten muzejník by měl hrát svoji roli, ale nad tím by měl být někdo, kdo prostě bude se na to dívat očima toho návštěvníka a bude říkat, no tak tuhle informaci řekněme textem, tuhle řekněme prostě zvukem a tuhle řekněme filmem nebo fotkou a tak dále, exponátem. Bohužel. Bohužel, tak. Česká praxe je jiná a já jsem jakoby nenašel zatím moc způsob, jak to no teď, když potom se to už musí udělat, tak vlastně zjistíte, že jako musíte toho kurátora respektovat. Jo? To je jako klient, pro který stavíte třeba rodinný dům. No? To je chvíli, kdyby se člověk odchýlil a začal si dělat nějak jako víc prostě posvět, tak si to asi nebylo dobře. Takže já spíš, než že bychom to teď měli nějak měnit, by stálo nějaké peníze, tak já bych spíš to viděl tak, že by bylo zajímavé, kdyby se vedla taková, to, co třeba vedou knihovníci, takovou dlouhodobou debatu o tom, co to je knihovna. A já si myslím, že třeba knihovníci jsou v tomto nejdál. Když kdykoliv se bavím s šéfama různých knihoven a byl jsem i na nějakých seminářích, oni pravidelně dělávali nějaké semináře s architektama, tak tam se neustále předávají znalosti, kde se co postavilo, jaký je poměr knížek ve volných výběrech, ve skladech. A je to u těch muzeí trošičku jako chybí, nebo zdá se mi, že ta debata tam není vedena na téma právě, jako kolik toho vlastně ustaví. Protože to je alfa omega. Kdyby tam ty věci nemuselo být. Co mě na začátku, to se tam nezařadilo. Co mě na začátku trošku jinou představilo. Ale prostě my jsme nechtěli spojovat 3 expozice dohromady, chtěli jsme spíš udělat tu linku, prostě batovskou a ostatní věci, tak jenom jako ochutnávky.
ono prostě se to pak zaplnilo. Takže jako co k tomu bych říct, je to na bohu. Galerie jsou úplně jiný, jo? Galerie jsou úplně jiný, prostě obecně, jo? Galeristy jsou, to je zajímavé, když jsme třeba někde u jiných expozic to pojetí udělat takový volnější, tak nám řekli muzejníci, to ale děláte galerijní expozice. Takhle se dělají galerijní expozice, my jsme muzeu. Takže to je zajímavé i možná úplně nerozumím, jo? Pro mě to není zase tak rozdílný, jo? Konec třeba Moravská galerie, muzeum a tak dále, trošku smíchané. Možná taky, kdyby bylo čas ty expozice častěji změnit, jo? Ono taky, když se to dělá prostě na díl, tak pak tam každý chce mít všechno. Když se měnili, takže je to možná trošku taky o penězích. Jste věděl, že za 5 let to bude jiný, jste tam třeba tam tolik nedal. Děkuji za zpěvek. Já už jenom k tomu muzeu, které vlastně jsem navštívila. A bych to mohla jenom říct, že tam toho je hodně, ale určitě to má za následek, že se tam člověk může vracet. A já jsem tam byla jednou a když jsem mě podruhé, tak jsem tam asi už nechtělo, už se tam jako podruhé nějaké rodinné známé a tak jsme říkali, tak bych se tam podívat a pak jsem byla velice překvapená, že mi ten čas tam s nimi utekl a já jsem odcházela s tím, že jsem toho ještě moc nestihla, takže až přijde zase někdo jiný z rodiny návštěv, že úplně pěkně to tady je v muzea a já vím, že se tam můžu vrátit a že si tam podívám na spoustu ještě jiných titulů, které jsem neviděla. Takže to bude takové často oblíbené navštěvované místo. Bude tak tady k těm požadavkům, které architekt zapracovává a které byť třeba budou určitě kompromisy, tak si myslím, že je důležité, že ty věci vzniknou a vznikají v dobré kvalitě. A jestli ještě máte nějaký dotaz? Pokud ne, tak já bych teda Petrovi Šilečkovi moc poděkovala, že si myslím, že to byla parádní přednáška tady na úvod vlastně na první ročník festivalu. A je to taková úvod vlastně tady v té tablici, že bych vlastně pověděl hodně, jak je budován, tak vlastně nastínil ty problematiku továrny. A já doufám, že se s Petrem Šetečkou potkáme ještě na jaro v rámci architektury na přednášce, kde by nám přiblížil ještě jedinou práci, ostatní práci a kariéru Transat architektů. A pro vás mám ještě jednu dobrou zprávu, že zítra je krajský den, takže jsou vstupy do muzea a galerie zdarma, takže doporučuji do 18 hodin do večera. Můžete nahlídnout a podívat se na to, co jste tady dneska viděli naživo a kromě těch exponátů vnímat i práci s tím prostorem, kterou tady Šetečka takhle dneska přiblížil. Tak děkuju. Děkuji za pozvání teda ještě jednou. Já jsem zapomněl na své kolegy, ne že zapomněla, ještě tak jenom, protože nejsem jediným autorem těch expozic a toho přemýšlení. A taky jsou důležití autoři těch obrázků, tak abych byl úplný, tak to tady ještě máte. Takže děkuji i za kritické poznámky, jak si moc vážím.